vytáhneme si triko nahoru, dáme si ruku na pupík a budeme přísahat, je to přísahat turnaje, já to vemu, letel světem. Honem, to nevidím! Já nemám pupík! Já, taky ne. Já, co bych člověk lákající! Já, člověk s taženým svědomím a vědomím! Já věrný to přítel penzionu, který neližujem! Já milovník nohejbalů! A neližujem opět obzvlášť! Já, co mi nepřišel současného týmu, já obdivu, blablabla, tak teď a tady přísahám, že budu hrát fair play. To já nemůžu. Budu kopat jenom do pumlíče, ne do soupeře. Budu si řádně užívat celý víkend a budu se snažit, abych za rok přijel znova. Já nelžu opět říkat, no nazdar, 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 nazdar. Ty jsi takhle přísahal včera, když jsi zlatel.